Pěvecké talenty z Podluží se před poslední březnovou neděli sjeli do Starého Podvorova, aby zde předvedli, co umí. Rozhodně bylo co poslouchat. Letos se soutěže zúčastnilo 33 nadaných zpěváčků, přičemž tou nejmladší byla teprve 3letá Agátka Salajková z Dolních Bojanovic. Faktem je, že jsme měli asi 4 zkoušky, než jsme všechno nacvičili, protože dětem jsme chtěli dát co nejvíce prostoru. Některé děti zpívaly poprvé s cymbálovou muzikou, takže aby si zvykli na to, tak 4krát jsme měli zkoušku, no a teď už je finále. A jak už je zvykem, tak každoročně zpívají ve 3 kategoriích. První kategorie je pro děti z mateřských škol, druhá kategorie pro děti 6 až 10 leté, a třetí kategorie jsou děti 10 až 15 let. Nesmí přesáhnout věk 15 let, aby u nás mohlo soutěžit. Postupují dál do zpěváčka Slovácka a musíme vybrat z druhé kategorie 3 postupující a z třetí kategorie taky 3 postupující. V místním kulturním domě zazněly písně jako Ztratila jsem fiertušek, Když jsem došel od muziky, nebo Červené jablůčko. Každý zpěváček ze sebe vydal to nejlepší a tak jsme v skutku nezáviděli porotě její úkol. Na základě jakých kritérií jste hodnotili dnešní zpěváčky? Těch kritérií vlastně několik. Jedno z těch kritérií vlastně intonace. Tempo, zvolené tempo, schopnost to tempo dodržet, schopnost modulovat v případě změny tóniny, je to vlastně i výraz. A taky si všímáme jakoby toho, jak to dítě komunikuje s kapelou, s cymbálkou v tomto případě. A kdybyste měl zhodnotit úroveň letošních zpěváčků, jak se jim dařilo? Já si myslím, že ta úroveň se liší rok od roku. Někdy máme zpěváčky fakt hodně silné, někdy to je slabší. Letos bych to spíš viděl na takový průměr. Bylo tam spoustu silných takových pěveckých vystoupení. Myslím si, že trošku problém prostě v tom, že někdy ty děti se naučí tu písničku zvolenou v jiné tónině a potom, když jsou na pódiu a dávají to s cymbálkou, tak prostě se to trošku někdy, jakoby, jak se říká, mele. Takže v tom trošku vidím jakoby výzvu do příštího roku, aby ty děti opravdu doma cvičí, aby cvičili v té tónině pořád, aby potom nedocházelo k intonačním výkyvům. Ale jinak si myslím, že děti odvedli obrovský kus práce a my jako proces jsme byli nadšení, jak se účastí vlastně i z toho snažení těch dětí. Takže jsme moc rádi, že to vůbec probíhá a přejem této soutěži hodně úspěchů i do budoucna. Co se týká jako té ceny jako takové, jo, tak vlastně se uděluje, samozřejmě porota dává ceny, na této soutěži se dává cena starosty Starého Podvorova, že to uděluji já, a potom cena předsedy vlastně regionu Podluží. Já to budu spíš toho, podle kterých kritérií to hodnotit. Je to těžko, je to individuálně to cena starosty, takže starosta se rozhodne sám, který ze zpěváků se mu nejvíc líbil, aniž by přesně byl profesionál a řekl si, že to je ten nejlepší zpěvák. O to je tady ta odborná porota, já to budu spíš toho lidského hlediska. A já se ještě zeptám, přehlídky regionu Podluží se většinou střídají, každý rok jsou v jiné obci, ale tady tato přehlídka je vaše. Mohl byste nám prozradit, proč tomu tak je?
Proč tomu tak je, to historicky dano, je to 8. ročník a myslím si, že vždycky se naše obec k tomu hlásila, k pořádání. A je to taková tradice, která tady jako vznikla a zatím se ji nehodláme zdát. Do li